Cidlina 12. května 2013. Tři vzducholodě s pěti osobami se vydali na 9-kilometrovou plavbu po této nádherné řece. A vy si ji také můžete užít prostřednictvím tohoto filmového záznamu. Enexten se nedobrovolně vykoupal. Ha, ha, ha. Ale už zase všichni plují veselé dál.
Abych to udělala dramaticky. Tady se rozloučíme. Děkujeme za zhlédnutí tohoto videozáznamu. A kdy nás tu zase uvidíte, až naprší.